Dobrý den, zdravím čtenáře serveru Smartmania.cz. Moje jméno je Jiří Hrma a v dnešním videu si představíme zajímavý telefon Dell Venue Pro s operačním systémem Windows Phone 7. Tohle zařízení se v České republice začalo prodávat teprve nedávno, ve světě už je dostupné o něco déle a osobně si myslím, že díky designu a hardwarové klávesnici jde o jedno z nejpovedenějších zařízení s tímto operačním systémem, tak se pojďme podívat, co nám může nabídnout. Začneme nejprve obsahem balení. Tady se v horní přihrádce nachází zařízení samotné a spodní box potom obsahuje několik uživatelských příruček a základní příslušenství. Tam najdeme poměrně pěkně zpracovanou nabíječku. Všimněte si toho prohnutého lesklého designu, kam můžete zacvaknout napájecí konektor. A do nabíječky lze potom připojit synchronizační a napájecí USB kabel. Synchronizační v tomto případě berte trochu s nadsázkou, protože u Windows Phone 7 je možné přes kabel synchronizovat pouze multimediální obsah, to znamená kalendář, kontakty nebo e-maily nikoliv, ale samozřejmě můžete použít pro nabíjení. Pak v balení nalezneme takováhle sluchátka. Jsou to klasické špunty a na kablíku nalezneme malé ovládací centrum s tlačítkem pro přijetí hovoru a mikrofonem a zakončena jsou standardním 3,5 mm jackem. Tím se obsah balení uzavírá, ještě jsou zde další špunty, pokud by vám ta velikost výchozích neseděla v uších, můžete si je vyměnit. No a teď už se pojďme podívat na samotný telefon. Dell Venue Pro zaujme na první pohled displejem s úhlopříčkou 4,1 palce a VVGA rozlišením, tedy 480 na 800 pixelů. Pod displejem je umístěná standardní trojice senzorových tlačítek, která jsou typická pro Windows Phone 7, to znamená tlačítko pro návrat zpět, klávesa pro návrat na hlavní obrazovku a vyhledávací tlačítko. Na levém boku se nenachází vůbec nic. Na pravém boku je potom dvojtlačítko pro regulaci hlasitosti a spoušť fotoaparátu. Horní hrana ukrývá 3,5 mm výstup na sluchátka a tlačítko Power pro vypnutí a zapnutí displeje. K tomu tlačítku Power mám jednu výtku, na můj vkus je až příliš zapuštěné a často se mi stávalo, že jsem jej na první stisk dobře nezmáčknul a musel jsem to opakovat. Ve spodní části najdeme microUSB konektor pro nabíjení a zmíněnou synchronizaci multimediálního obsahu a dále jsou zde dva reproduktory, což není u Windows Phone telefonů příliš typické. Ještě jsem zapomněl, na té přední straně zde je telefonní telefonní reproduktor a zde ve spodce nachází systémový mikrofon. No a pojďme se podívat na záda telefonu, ta jsou velmi pěkná. Všimněte si toho zajímavého rastru, který i na dotek působí trochu vroubkovatě. Tady je potom logo výrobce, objektiv 5 megapixelového fotoaparátu a nechybí ani přisvětlovací dioda. Dalším lákadlem tohoto zařízení je hardwarová klávesnice. Ta je rozdělena do 4 řad a kromě klasických symbolů nabízí i sekundární znaky. Ty můžete zadávat pomocí tlačítka Function a nebo při stisknutí a delším přidržení. Pak je zde také speciální klávesa pro vkládání smajlíků, ale nevýhodou je, že zatím nelze psát české znaky. Na klávesnici se ještě ve videu později podíváme. Co se týče dílenského zpracování, tak to si myslím Dell zvládl opravdu na výbornou. Jednotlivé díly k sobě velmi dobře lícují a ani takhle při nějakém silnějším promačkání ta konstrukce nějak nevrže ani se nehýbe a všechno velmi dobře sedí. Pokud chcete ten horní díl s displejem vysunout, tak stačí jemně zatlačit a o zbytek už se postarají připravené pružinky. Takže celkově to dílenské zpracování je velmi dobré, ale myslím si, že na to jsme si u produktů značky Dell už zvykli. Určitou překážkou u tohoto zařízení mohou být jeho rozměry. Je to dáno i tím velkým 4palcovým AMOLED displejem, protože zařízení má na tloušťku 15 mm, což ještě je v pořádku vzhledem k přítomnosti té hardwareové klávesnice, na výšku 123 mm a na šířku 64 mm. Ani ty rozměry by ještě nemusely být takovou překážkou, ale hmotnost 193 gramů včetně baterie už znát je, takže Dell Venue Pro rozhodně patří mezi ta těžší zařízení a v kapse o něm budete vědět. Pro srovnání pojďme si jej porovnat s některými dalšími telefony. Mám tady Sony Ericsson Xperia Play.
Vidíte, že ta tloušťka je v případě Venue Pro trochu menší, protože Xperia Play má vlastně ten herní ovladač. Ale srovnáme si ještě s dalšími modely. Mám tady LG Optimus Black, iPhone 4, Samsung Galaxy S2 a potom také HTC Flyer, ten by se nám ale do záběru s dalšími telefony nevešel. Všimněte si, že ten Dell Venue Pro je rozměrově zhruba stejně velký jako Galaxy S2, ale na tloušťku má samozřejmě o něco více díky té hardwareové klávesnici. Nejde tedy o malé zařízení a při koupi s tím rozhodně doporučuji počítat, protože zejména ta hmotnost by vás mohla nemile překvapit. Pojďme se nyní podívat na samotný operační systém. Hlavní obrazovka je tvořena živými panely, ze kterých můžete přistupovat do různých hubů a vybraných aplikací. Tady se potom můžete přepnout do nabídky všech programů a pokud nějaký chcete mít umístěný přímo na té hlavní obrazovce, stačí na něm podržet prst a umístíte ji na hlavní obrazovku. Tady zprávy už umístěné mám, takže je možné vybrat třeba jiný hub nebo aplikaci. Velmi pěkně jsou zpracované kontakty, kde se vlastně seskupují jak kontakty ze sociálních sítí, tak také vaše klasické kontakty. Navíc zde můžete u jednotlivých položek zobrazovat statusy ze sociálních sítí a celkově je to velmi pěkně provázané. A ještě se sluší říci, že s aktualizací Mango by mělo přijít propojení s LinkedIn a také s Twitterem, takže ten sociální hub, respektive People Hub, bude velmi bohatý a nabídne spoustu možností. Textové zprávy jsou standardní, zobrazují se v klasickém chatovém režimu, to znamená v režimu konverzací. Při psaní zprávy si můžeme zrovna vyzkoušet tu hardwareovou klávesnici. Vidíte, že standardně můžete psát na té softwarové, na té bohužel nejde zadávat diakritika, alespoň neoficiální cestou, museli byste si ten telefon odemknout. A ani na té hardwareové nenapíšete české znaky. Nechybí například dlouhé A nebo dlouhé E, což jsou symboly běžné i pro jiné jazyky, ale například š, č a jiné prostě nenapíšete. Celkově se na té klávesnici píše poměrně dobře, je to dáno i těmi vystouplými obloučky a po chvilce psaní není problém si zvyknout psát poslepu, což na té softwarové klávesnici asi nejde. A pokud chcete napsat, jak jsem ji zmínil v úvodu, nějaký znak sekundární, například tady zavináč, tak stačí zmáčknout to tlačítko a vybrat zavináč a případně ji stačí podržet déle a napíšete ji také, to samé platí i pro čísla. Takže ta klávesnice je určitě výhodou tohoto telefonu. Tady potom máme speciální klávesu pro zadávání symbolů, mezi kterými se takhle můžete šipkami přesouvat a nechybí zde ani dedikovaná klávesa pro vkládání smajlíků, což ocení zejména mladí uživatelé. Tak pojďme se podívat dále. Spustíme si internetový prohlížeč. Máme tady načtenou titulní stránku Smartmanie. Všimněte si, že flashové bannery se nezobrazují, což je problém všech telefonů s Windows Phone 7. Celkově ten prohlížeč je velice svižný, i ty reakce jsou dobré. Podívejte se, jak probíhá ta rotace toho displeje. A takovou další zajímavostí je, že s příchodem Mango aktualizace se internetový prohlížeč dočká jádra z počítačové verze Internet Explorer 9, to znamená, že bude bez problémů zobrazovat HTML5 stránky a zase to zobrazení bude o něco lepší. Samozřejmě si zde můžete zobrazit více stránek, více otevřených záložek, které pak lze snadno zavírat nebo se mezi nimi připínat a případně si stránky můžete přidávat do oblíbených, což nabízejí samozřejmě všechny telefony s Windows Phone 7. Pojďme se podívat na Xbox Live Hub neboli herní hub. Tady se zobrazují hry, které máte nainstalované z Marketplaceu a pak jsou zde tituly, které můžete hrát přes Xbox Live. Pokud používáte Xbox a máte vytvořeného avatara, tak ten se samozřejmě s vaším Live ID účtem prováže, takže ji vidíte přímo v telefonu, včetně vašich achievementů a dalších událostí, což je velmi pěkně zpracované a ten hub vám rovněž nabízí další hry, které si můžete stáhnout. Podíváme se na kalendář. Tady vidíte denní seznam a samozřejmě se můžete přepnout i do měsíčního nebo týdenního zobrazení. Kalendář funguje i v landscape režimu, takže tam mu není příliš co vytknout.
Pak zde máme hub pro zobrazování obrázků. Tam se ukládají fotografie, které vyfotíte fotoaparátem, pak tam jsou standardní systémové obrázky a rovněž se zde zobrazují fotografie z přátel ze sociálních sítí, takže opět máte všechno pod jednou střechou, což je docela pěkné. Teď se podíváme na Marketplace, což je zatím na českém trhu taková achillová pata si z telefonu s Windows Phone 7, protože není možné odsud nakupovat aplikace. Můžeme pouze stahovat tituly, které jsou zdarma. Opět se to má změnit s příchodem Mango aktualizace, ale na tu si ještě nějaký ten pátek budeme muset počkat. Samotný Marketplace je rozdělený do několika kategorií, funguje zde tlačítko pro vyhledávání, takže pokud chcete vyhledat nějakou aplikaci nebo hru, zkusíme teď třeba Facebook klienta, stačí napsat, potvrdit a telefon by vám měl dát během několika vteřin výsledky. Vidíme, že Facebook je zadarmo, ještě aby nebyl, takže si je můžeme nainstalovat a aplikace se nám potom zobrazí přímo v telefonu. Vidíte, že ten proces je poměrně rychlý, ale bohužel zatím si nekoupíme žádné placené aplikace. Na to si budeme muset počkat až s příchodem Mango aktualizace. Já tady mám například stáhlého Twitter klienta z Marketplaceu, který vypadá velmi pěkně. Zde se zobrazuje časová osa lidí, které sledujete. Tady jsou potom standardní zmínky a odpovědi. A samozřejmě přes tuto aplikaci můžete spravovat hned několik Twitter účtů najednou. Vidíte, že v programech nám po instalaci z Marketplaceu přibyl i Facebook, takže i ten můžete používat. A pokud byste si klienta nestáhli, tak samozřejmě v kontaktech můžete provázat vaše přátele i bez nutnosti stahování této aplikace. Pojďme se podívat ještě na fotoaparát. Ten, jak jsem ji zmínil, nabízí 5 megapixelové rozlišení a nahrává také HD video v rozlišení 1280 na 720. To pořízení snímku je poměrně rychlé, stačí podržet spoušť, telefon doostří a obrázek se vyfotí. Všimněte si, že u aplikace fotoaparát tady vidíte obsah, který máte v záběru a tady si můžete takhle vytáhnout už předchozí vyfocené fotografie. Nicméně ta kvalita těch snímků není příliš dobrá, jedná se spíše o průměr a je to škoda, protože u telefonu jako Dell Venue Pro bych čekal, že ta kvalita bude o poznání lepší. Co se týče záznamu videa, tak tam je ta kvalita také spíše průměrná a fotoaparát rozhodně není tím parametrem, na který by tento telefon uživatele lákal. Když jsme ještě u toho ukládání obrázků, tak telefon nabízí vnitřní paměť 16 GB. Slot pro paměťovou kartu bychom hledali marně, takže tohle místo vám bude muset stačit. A pokud se podíváme do nabídky nastavení, tak tady si můžete všimnout, že z těch 16 GB je aktuálně volných 14 GB a nějaké drobné. Ten telefon mám teďka čistě restartovaný, je tam jenom nahraný ten Twitter a Facebook klient. To znamená, že zhruba 14 GB máte k dispozici při zakoupení telefonu a vybalení z krabice. Tak, pojďme si ještě projít tu nabídku nastavení. Ta je poměrně jednoduchá, ale nabízí přístup k těm hlavním funkcím. Zde si můžete například ovlivnit a změnit vyzváněcí melodie. Druhá nabídka nabízí možnost změny barevného tématu. Kromě černé můžete používat i světlé téma. Takže ta hlavní obrazovka a ikonky potom mohou mít úplně jiný vzhled. Pak je zde nastavení bezdrátových sítí, Bluetooth. Tady se sluší říct, že přes Bluetooth nemůžete posílat soubory ani obrázky, ale slouží pouze pro připojení k bezdrátovému handsfree, takže tady ta funkčnost je trochu omezená. Pak si můžete nastavit obrázek pro uzamčenou obrazovku, to znamená, když je telefon zamknutý, zobrazuje se nám nyní takovýhle obrázek, plus tu zde máme informace o datu a času a nadcházející událost kalendáře. Telefon takhle odemkneme a pokračujeme tam, kde jsme skončili. Pak je zde nastavení data a času, regulace jasu displeje. Můžete ji nechat na automatickou, případně nastavit ručně nízkou, střední nebo vysokou svítivost displeje. Tady ale potom počítejte s tím, že při nastavení maximálního jasu se ta baterie o poznání rychleji vybije. V druhé části nastavení je potom konfigurace pro jednotlivé aplikace. Například u internetového prohlížeče můžete nastavit zobrazení mobilní nebo desktopové verze. Pak je zde také konfigurace People Hubu, kde si můžete nastavit, zda chcete zobrazovat kontakty z Facebooku nebo jenom klasické kontakty.
nastavení pro fotoaparát a obrázky, například pokud chcete k fotografii připojovat GPS pozici a nebo ji rovnou uploadovat na SkyDrive. A pak je zde také nastavení pro rádio, protože všechny telefony se systémem Windows Phone 7 obsahují FM rádiový modul. Samozřejmě pokud rádio chcete poslouchat, je nutné mít připojená sluchátka. Takže celkově pojďme si ten telefon zhodnotit. Na můj vkus se jedná o velmi povedené zařízení, které zaujme zřejmě svým displejem. Tady si také stojí za to vyzdvihnout, že ten displej není rovný, ale je trochu zaoblený. Nevím, jak moc dobře je to na tom videu vidět. Každopádně to tomu telefonu dodává ještě na hezčím designu. Ale co se týče omezení, tak ta největší vycházejí právě ze systému Windows Phone 7, který zatím nenabízí tolik možností jako konkurenční platformy, ale částečně se to změní s příchodem Mango aktualizace, která dostane i podporu pro multitasking. A pak je také škoda toho trochu slabšího fotoaparátu, který by si u Dell Venue Pro rozhodně zasloužil nějaký lepší hardware, ale to už bylo asi zřejmě v rozhodnutí výrobce. Ale pokud hledáte nějaký telefon, kterým se chcete odlišit od ostatních, protože ten Dell Venue Pro má velmi pěkný design a zatím se jich v České republice příliš mnoho neprodalo, je to také tím, že se zde telefon prodává teprve chvíli, tak by pro vás mohl být zajímavým kandidátem. Je ale potřeba počítat s těmi omezeními operačního systému Windows Phone 7. Nicméně pokud si na ně zvyknete a jste je schopni akceptovat, pak pro vás Dell Venue Pro určitě bude zajímavou volbou. Já vám tedy u tohoto videa děkuji za pozornost a u některého z dalších zařízení se těším. Na viděnou.